Ahoj, vítám vás u tohoto videa a podle toho, kde sedím, už sami vidíte, že se nebude jednat o nic jiného, než o další rozšiřování přístřešku. Konkrétně tentokrát to bude o stavění stolu, sklápěcího stolu, snad se mi teda povede. Ještě přesně nevím, jak to budu dělat, ale nechte se překvapit a pokud se vám bude líbit, tak mi napište třeba do komentářů potom, co byste chtěli vidět dalšího, nějaké nápady, pokud budete mít na zlepšení tadyto přístřešku. No a já se pokusím je samozřejmě případně udělat, respektive realizovat. Takže jo, konec kecání a jdeme na nějakou tu činnost. Co se týká konstrukce toho stolu, tak ta bude trojúhelníková. Bude vlastně spojovaná jenom provazem jutovým. Nechci do ničeho tady dávat hřebíky a podobné věci, moc se mi to nelíbí. Nicméně určitě by to šlo i tady tím způsobem. A k tomu jsem si vybral tři stromy do takového trojúhelníku zas, aby byly, mezi kterýma to bude. A jako první si musím samozřejmě vyčistit místo, abych měl pod nohama pořádek a nehodil tam někde tlamu. Začal jsem velmi pozvolna a jako první jsem si musel najít a dotáhnout nějaký ten materiál, ze kterého celý stolek bude. Potom jsem si uříznul spěru, na které to bude celé držet a jak se říká, dvakrát měř a jednou řeš. Proto jsem začal od prostřed. Teď jen trefit správnou výšku a pořádně spěru přidělat. Ještě jedna kontrola a první krok je hotov. Tak a následuje nařezání spěr, na kterých bude držet deska stolu. Nechtělo se mi pro sekeru, a tak jsem využil kořezání pilku. Asi jsem lenoch nenošná. Nařezat provázky a jde se na přivázování konstrukce k hlavní spěře. Ale tu napřed ještě trochu víc upevnit, pro jistotu. Kontrola správnosti měření, velikosti a sklonu. A jelikož jsem neměl žádný plánek po ruce a všechno jsem tak nějak dělal improvizovaně, tak bylo zapotřebí tyčky trošičku seseknout, aby se dali pořádně svázat.
Teď nastal čas na řezání jednotlivých částí, které budou sloužit jako deska stolu. Ze zbytku syrové bukové větve jsem si udělal dva klínky a tak zabil dvě mouchy jednou ranou. Za prvé je škoda to vyhodit a za druhé mohou dobře posloužit k následnému štípání. A jde se na to největší zábava z celého dne. Roštípnutí všech nařezaných špalíků. Nešlo to ale úplně přesně podle toho, co jsem chtěl, a malinko se mi špalíky lámaly. Já si ale poradil a drobné nerovnosti si seknul a srovnal. Dokonce se i klínky dočkaly své nezastupitelné role a celý tento proces pokračoval, dokud nebylo vše naštípané. Opět nařezat provázky a hrn na navázání jednotlivých částí desky stolu. A je hotovo. Teď už jen vymyslet a sestrojit mechanismus zavěšení a může se oslavovat. Tak a je hotovo. Mám tady takový speciální patent na to zvedání. Je to takový zajišťovací kolík, tím se to zvedne.
A tady nahoře na stromě je provázek, do kterého se to zajistí. Tak. A jak vidíte, stolek je hotový a myslím si, že docela drží. No a co je super, tak stolek můžu kdykoliv sklonit, jakoby sundat dolů tu jednu stranu a to bude mít za následek to, že tam bude z toho takový přístřešek, pod který si případně můžu něco schovat. Tak, vidíte sami, když bude padat sníh, bude na to padat nějaký bordel nebo podobné věci, stačí to zadat takto dolů, vzít si nějaké větvičky a omést si to. No a stolek bude pořád čistý. Takže toto je taková malá dnešní moje práce. Takový malý stoleček. No a jdu na závěrečné shrnutí. Takže děcka, to je pro dnešek už ze stavby stolečku úplně všechno. Je to takový malý stoleček, ještě tady budu dělat stolek, který bude jakoby napevno, velký, jakoby masivnější. To ale bude chviličku trvat, protože to všechno musím dělat nějak tak jako postupně. A tady to je takový zatím provizorní, respektive určitě vydrží minimálně 2 roky typuju. Je tam sice jutový provázek, nicméně ten jsem dal vždycky na několikrát omotal. To se týká jak té konstrukce samotné, tak i toho připevnění ke stromu. Jo? Takže je to úplně super, nehledě na to, že celý stolek se dá vlastně jakoby přenášet někam jinam, jo? Což je obrovská výhoda, že je takový jakoby mobilní a přitom si myslím, že docela pevný. Tak, co se týká materiálu, tak to jste viděli sami. Taková ta příčka, co vede mezi těma dvouma stromama, tak ta je ze spadlého buku, ještě syrového, takže by měla vydržet nějakou dobu. Co se týče ostatních součástí, tak ty jsou z borovice. Malinko byl problém samozřejmě to štípat, protože borovice se kroutí, ale nějak jsem si poradil. A vlastně to je všechno. Jo, víc nic tam není, není to nic složitého, nic světoborného, prostě je to něco funkčního, co jsem tady potřeboval, co mě tady chybělo. Tak, pro dnešek je to teda už úplně všechno, doufám, že se vám tady toto líbilo. Určitě bude spousta dalších věcí a jak jsem říkal na začátku, pokud bude mít někdo ještě nějaký jiný nápad, co bych tady mohl vyrobit, klidně mě napište dolů do komentářů, já budu velice rád a pokud to bude aspoň trošku možné, tak to vyrobím. Tak jo, čas se nachýl ke konci teda. Už tady začíná zase padat mlha, začíná se pomalinku stmívat. Mějte se všichni moc hezky, užívejte přírody a čau příště.